Takže ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videjka. No a dnešní videjko bude po hodně dlouhé době, kdy jsem vzal chvilku pauzu. No a do hry War of Tanks přišel nový event a mě to tak trošku ten event donutil znova začít hrát to vodko. No a event spočívá v tom, že hrajete za stratega, který si rozměstňuje boty po mapě. A mě ten event fakt hrozně chytnul. Ve hrách zkouším prostě pořád kombinace dokola a dokola, co bude nejlepší a tak. No a tento je moje první hra. Docela ke konci zajímavá, za začátek se mi moc nepoved. Vlastně Krangwagen pak dostal hned prostě hrozně moc a Kong s Krnem mi tam hned umřou na začátku. Takže prostě dva takový alfa samci hned o ně přijdu. No a nakonec se ta hra ještě zajímavě povede. V čem mě ten mod hrozně baví je i v tom, že vy vlastně se mezi těma tankama můžete takhle přepínat. Takže já za ně jako můžu hrát i já a můžu ty moje skills prostě za ně hrát. A můžu hrát za jakýhokoliv z nich. Mám tam potom pro vás připravený ještě 4 hry. Nevím teda, jestli natočím všechny, nebo třeba jenom dvě, nebo jenom jednu, uvidím, každopádně ten event mě hrozně baví. I tu jsem se koukal, jsou za něj hodně pěkný odměny, asi 3 2D kamufláže na tanky, takže to je super. A dokonce pokud získáte všechny ty prvky, nebo co to je tam, tak získáte 2500 bonů, což je krása. Takže první Janus Artinou tady do Leoparda za 4 kila. Pokud budete hrát s Artinou, já jsem to tady zkoušel. Nepřijde mi to jako dobrý tank, na to je to pro mě spíš taková ztráta místa, to samý lehký tank. Za mě do tohohle modu ten lehký tank a Artina nejsou moc dobrý. Jo, když jdete třeba za tu Manticoru, dá se to, ale jinak si myslím, že moc ne. Že je lepší, když si třeba místo té Artiny dát nějaký TDčko, třeba Badger tam může být. Ten taky docela koukám, že lidi hrajou a je dost silný. Nebo místo toho lehkého tanku nějaký Metko, jo. Účko třeba taky se dá, nebo Leopard, Estebo, jo. Prostě tanky, který se tady hrát. Jinak určitě Kong. Konga moc doporučuju tam mít. K tomu Krana Wagna. A já jako třetí tank toho VZ-to, to český. Ještě třeba ten Krangwagen se dá zaměnit s 50Bčkem IMXem, protože IMXo je rychlejší než Kran, každopádně za mě Kran je mnohem lepší na Haldown. Takže teď tady je VL Badger, mě se tady povedlo zničit dva tanky, no a oni mi taky zničili jeden. Mezitím ještě nahoře umřelo to TVPčko. No a já jsem teď přišel o ty dva moje nejsilnější tanky. Pak teda tady zkouším s Artinou, tady je zasáhnout. To se mi asi povede, asi určitě se mi to povede, ale jenom za kilo do Badgera. No a jak můžete vidět, mě teď umřelo i STBčko, který jsem si absolutně nevšímal a zničil mi ho asi nálet a k tomu ještě tam byl Light, někde zakempenej. Já teď tady pošlu do Badgera za 6 kilčo. Za mě 2684 je taky must have tank mít v tom týmu. A jako to už máme 5 tanků, co jsem vyjmenoval. Ne, 4 tanky. VZ-to, Krangwagen, Kong a 2684. A chybí nám tam ještě 3 místa. Za mě Leopard a Eštébák. Dva tanky a pak je to na vás. Jestli tam dáte třeba Uděse. Uděs taky strašně dobrý tank, toho bych taky dával. A nebo třeba, co tam ještě je, já ani nevím, co tam ještě je za tanky. Nebo třeba nějaký ještě TDčko, tam taky můžete dát toho Badgera. Tak, teď teda, jak můžeme vidět, já sice vyhrávám na killy, protože Badgera se mi podařilo zničit pomocí právě 2684 a pak ho zničilo asi to moje protitankové dělo, který potom taky zemřel. Já teď teda pošlu na Mauseránu, ta asi ta prošla určitě aspoň za nějaký málo. No a teď teda vidím, že jede tam RHM-ko, lehkej tank. Bohužel
to vypadá špatně s mojí 268 čtyřkou. Vážně jako to, ale o tu se teď nestarám. Teď hlavní pro mě je postarat se o ten lehký tank a to se povede. 3, 2, 1, za 822 s Artinou bez míření, prostě proč ne. Týpek zemřel, no a já jsem přišel od 2684, takže kill za kill. No, ono to na druhou stranu, teď je prostě 2v2, protože Artinu prostě nepočítám jako tank. Ale mám zase full HP, veze to i Leoparda. Ale oni zase mají prostě dva tanky, který jim drží HPčka, Maus, který má 3000 HPček, Prase, který má asi 2700, jestli se nepletu, nebo nějak tak. No a co teď, jo? V tuhle chvíli já jsem si prostě myslel, že teď ten týpek na mě vyjede s tím Mausem a s tím Prasetem, protože Prase dává za 1000 a kdyby mě teď trefilo, plus mě vyjel ten Maus, tak VZ to mi prostě automaticky umře. A já sám s Leopardem proti těm dvou tankům nic moc nezmůžu, jako kdyby jsem třeba našel nějakou pěknou pozici, tak možná. Jenomže tady ten spot systém je hrozně divný. Jo, vy vlastně se skováte do křoví a spotnete se. Jediný, co mě na tom eventu vadí, tak je ty boti, že vlastně někdy dělají úplný hovadiny a točí se nějak divně, prostě otáčí se do zádu a tak. A to mě někdy docela vytáčí. Že vy vlastně, když opustíte ten tank, tak on ten tank pořád hraje, ale hraje za něj bot. Takže to není jako že by to bylo pořád. Tady teda zkouším trefit tu dělovou věž. Bohužel neúspěšně, protože ona nejde moc prostřelit. Třeba pošlu, ale jak říkám neúspěšně. Teď ale trefuje, to já jsem se tomu dělu nic neudělal. To vlastně taky takový, vlastně máte tři takový podpůrný děla, nebo prostě tři takový podpůrný věci. A vy si je můžete nastavit a oni vám to taky brání. No a co teď? Já pořád čekám, jestli ten týpek někde vyjede, já mám to kousek popoženu. A tady teda s VZ-em se snažím, nebo jsem chtěl rešnout ten kopec, protože pokud budu mít kopec, tak si myslím, že budu ve velké výhodě. No teď teda dostanu od toho děla za 4 kila, jako ono to stří hečka, ale dává to fakt za hodně. A to mi trošku teď štve, protože ta Artina teď střílí na to dělo, protože to je jediný spotnutý. Ona na to dělo střílí i pod podmínkou, že ho prostě neprobije. A to znamená, že přicházím o náboje a 261 těch nábojů nemá vážně moc. No a to teď. Teď čekám, zkouším tady jezdit. A teď jsem se teda přepnul na Leoparda. A vám to ještě podpoženu. A tady jsem teda... Tak... Tady jsem spotnul Prase, který tam kempí, takže ten týpek místo toho, aby mě šel něco zkusit dělat, tak on se vrátil a zakempil to na bejsku. To je takový ten konec, kdy vlastně vy jste v nevýhodě, protože vy vlastně taky nechcete moc rašovat, protože vy jak rašnete, tak oni vás spotnou třeba jako první, nasypou tu do vás jejich tanky plus ty jejich děla, protože vyrašujete na jejich bejsku a oni střílí do vás, i ty jejich podporní děla a tak. Ale zase co dělat, protože na remízu to prostě nechcete, protože remíza je prostě vlastně prohra pro oba, nikdo nedostane nic navíc, protože remíza se bere prostě jako prohra. No a teď jsem tady něco šel zkoušet s tím VZ-em, já vám to popoženu, protože tady se nebude nic dít, tady budu akorát zkoušet trefovat toho Jackpanzera, ale neúspěšně. A teď jsem se tady rozhodl, že to tady jumpnu dolů. Použil jsem se spotnul, tady teda Maus naštěstí mě netrefil. Teď teda přichází ta část, která vlastně zvrátila tu hru k mému vítězství. Už to prostě řeknu. Týpek má bohužel tady ty věže, který vás vlastně spotí.
Každopádně nevím, ty věže za mě nejsou moc užitečný. Každopádně vás vlastně spotí na dálku a vy vlastně je nevidíte a má ten týpek 3 ty věže. No a tady teda je tam prase a mouse proti VZ-u, jako kdyby to bylo v normální bitvě a on ten týpek v jednom z těch tanků prostě sedí, ale ten druhý tank je prostě bot. Kdyby to bylo v normální bitvě, tak ty dva mě prostě rašnou a já bych umřel. Ale naštěstí, tady já dám jednu praseti, na ní začnou padat rakety, takže on dostane totální nakládačku. Já se opravuju a naštěstí ta Artemis, ten bot mi zachránil koule a zničil toho Jackpanzera. Takže je úplně úžasný, i že mu padnul ten roll, protože trefil prostě pancéřovaný tank. No a teď teda na mě skáče ten mouse. Já se snažím mu dát ráno, tady mu tam pouze jenom kritičák a tady ho neprostřelím, protože on se vlastně stačil naúhlovat. No a teď teda co vlastně? Teď se snažil utéct, on mě dal motor, buď se ještě ochromení jsem dostal od nějakých, asi od toho jejich raketometu. A teď teda snažím to ještě přežít, on mě naštěstí cinkne, úplně úžasný, takže já mu teď ještě dám tam ránu. Teď asi nevím, jestli druhou, bohužel druhá nevyjde. A teď jsem se mu tam snažil dát dělo, bohužel, ale on se taky nějak mrcasil a trefil mě asi kopuli na střeše a zničil mě. No a mám Mauze proti Leopardovi a takhle asi už to vypadá, že vyhraju, protože Leopard je jeden z nejrychlejších středních tanků ve hře a Mauze je prostě pomalá plečka. Jediný, co to má, tak to má HPčka a to je všechno. Já mu teď teda bohužel neprostřelím a on mi dá track, to ještě stačil. Teď teda koukám, posílám mu tam, protože vím, že mám rychlejší reload než on. On má nějakých 10 sekund, já mám 7,5 nebo kolik tam mám. Teď teda zkouším, mám poslední náboj na Artině, teď jsem teda zkoušel mu trefit, mu dát aspoň ochromení. Bohužel tam nemám vizi. No a teď jsem teda viděl, co je jediná věc, kterou prostě musím udělat. Dát mu ránu, schytat a rozjet se prostě proti němu a obtočit ho, protože on je pomalej, on nemá otáčení věže a já ho prostě stačím obtočit a zničit. Teď už jsem prostě věděl, že mám vyhráno, protože mám jako pomalej tank, tak jsem mu prostě jsem u něj na prdeli, pošlu mu tam jednu a teď prostě už vítězný fanfáry a podařilo se mi ho zničit. Takže hra, která nevypadala pro mě moc dobře, ale nakonec se mi to povedlo uhrát. Takže jo, doufám, že se vám videjko líbilo a uvidíme se u příštího videjka. Dejte mi prosím like, odběr a čau čau.